Bacha, okno, okno, vlevo, okno. Jsi mrtvej? Tady mám jednoho, jo? Můžu bacha tady zprava, můžu jít, jo? Ty vole. Mám se dostat. Já neříkí, že nedostal. Mám ho tady za tou paletou. Potřebuji. Jo. Ale já to proběhnu tam. Jo? Můžu? Ah, mám. Mrtvola! Mám problém. 23 asi, jo? Asi? Ne, drží. 20? Chci pětky, dobře. Zkus. Dobrý. A, výkama. A, mám ty vole. Bacha to mokro, jo, vlev. Jak střelil dřív? A to se nehraje. Pravo dobrý. Pacha pravá možná, jo? Dobrý, jdem, jdem, jdem. Pojďte nahoru. Tady mám, tady mám. Okej, okej, v pohodě. Tady.
Má. Jo, nahoře tady. Dobře, mám asi.